Urvená práce. Kde se flákáte? O co jde, šéfe? Pozor na silný slova. Ale já se ti na silný slova můžu vysrat. Tamhle máte lopaty a koukejte jim makat. Perry, já mu nerozumím. O čem pán hovoří? No tak, kluci, neblázněte. Teď kvůli vám stojí celá parta. Chlapci, motá. Žádní chlapci, pozor. Reprodukční umělci. Začínáme nový život, šéfe. Tady je smlouva, mistře. Skupina Biceps. Nastupujeme uměleckou dráhu. Tudíž si vám na tu práci můžeme vysrat. Zatrhnete nás, kurvená práce! Promiňte. Neměl byste pro nás nějakou zatracenou, skurvenou práci? A nyní zahrajeme naší ružence z kantýny. Nádherný pocit. Skvělý. Opravdu. Jak to asi funguje? Co je vám, pane kolego? No co je? Nic. Pracuju. No jo, vy pracujete. Ale ono to nepracuje. Máte pravdu. A vám to pracuje, pane kolego? Nevidím nikde žádný knoflík. Jestli to není řízený nějak centrálně, nějaký centrální dispečing. Halo? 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 Je to šmejd. A hele, ono to funguje. Poslyšte, nebude ono to na manuální pohon? Ha? Mně to taky funguje. No dokonale. Zkuste si to s tímhle, no? To je nádhera. To je věcička.